Takže jo, čau lidi, druhý dneska jsem tady opět ve hře Hitmaster a dneska si jdeme zahrát Gravity Mod. Minule jsme hráli Shotgun, takže teď tady máme Gravity, tady je o tom, jakoby, že takhle můžete vzít nějaký věci a takhle je potom hodit. Většinou co jde dobře. Nebo třeba takhle. Ahoj kámo, nebo hodit, abych nic neudělal. Co? Hit. Ne, to na super hit. No thanks. Tak, vidíme těte. Zadíme hore. Vidíme číslo. Tohle je na tom taky dobrý, že řadila. Tak, bom. Jsme se zbavili. Jo, pak jde ještě brát takhle lidi, to je taky hrozně dobrý. Neboj kámo, to by si... No, to se mi možná něco stalo. Ne, já jsem něco vyhodil, chuda kámo. Mohli jsme být kámoši. No nic, to nemám zachránit. Bum. Bum. Ne. Tak. Bum. Jo, do nich se trošku kopná, hned je po nich. Tak. Tak. Tohle, ono to tenhle leva. Bum. No tak to byla čistá trefa. Jo, počkej, tak, tak. What? Co tady mám udělat? Já další. Tak, tak. Tak, bum, bum. A je po nich. Tak, tap to continue. Tak. A dám. Kam bych se jim hodil? Co tam je toho? Neboj, kámo, je. No, tak to boj. Neboj. Tak, tady máme nějakou municu. Tak. Na to připraví na bum. Je bum, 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 bum. Yes, mrtvej. Tak, tady bych vzal bombu. Patrně, opatrně. Hoší, ahoj. Bom. A je po nich všech. A bonus level. Burně. Tak, bonus level, takže jeden. Z toho. Tak, tak, tak. Tak, tam budou spadly nějaký hodiny. Asi nějaký čas. Tak. Výborně. Tak to continue. Play, gravity. Tak, a nevím, jak to tady všechny říct. Tam a to. Jo, ok. Tak ne. A má to na pesky. Tak, tohle jsme. Pošlou. Tak. Tohle si ne, já mám zabít krasici. Bum. Bum, krasic. Ne, já to teďka mám zabít. Takže. No, takže. Nejdříve si tohle. Probořím si tohle. Pak si dělám tohle. A tohle rychle ještě vezmu. A bum. Tak se si tady tím sejmu. Je hoší. Vy jste tak teď jenom nekoukáte. Yikes. Tak, lotery. Já tady tu tancovou rukavici, to se mi líbí, to se si nechám. Tak, nějaký tady pěto akci. Play. Tak. Bum. Yes. Hoší je. Nebo spíš není. A je po nich. Kupcí. Tak, tohle bych si vypůjčil s dovolením. Tak, prosím, to hodíme. Tak, jdeme další hru. Play. Tak. Čau, kámo, nemaj, nemaj, ne, kámo.
Co tady toho? Zkusit do toho namoč. Boj. To je vždycky umřel. No, ne. Vždycky ne. Tak. A tady to. Si myslí, jak je největší. Bro. No, dobrý, já půjdu se na sejmu. Bum. Bezdomovec a policajt. Tak. Ale tady pěkně je už chodí všechno z toho. Ta. Další free hit. Tak, continue. Tak, continue. Like. Tak, další level, tady mám nějaké kostky. Takové. A mrtvé. Další level. Tak, bum. Tak. Všichni. Tak. Takhle. A bum. A, jo, to je ten level, ne? Nemám rád rovno. Tento level mi moc lidi nejde, takže tady to asi nevím. Tak, vezmu tu kostku. Tady to musím trochu napít. Tohle. Jeden. Druhý. Ne, já už vím, já musím nejdřív tohle probourat. Tak. Tohle musím probourat. Ne, jak to mám udělat, sakra. Tak. No, tak. Yes, mám to. A teď tohle stupím sem, dostanu tady ty dva. Tak, splněno. Ach, nic z toho nechci. Další level. Tady vezmu policie tu krabičku. Dej. Po něm. Ne, proč je tady znovu tenhle level? Teď jsem ho teďka dodělal. Který? Ach jo. Ty vole, já jenom ten level dokončím a hned ho tady mám znovu. Sakra, víš, já to jsem byl rád, že jsem ho dodělal. No, výborně. Yes. Konečně. Jestli bude ještě po třetí v tomhle videu. Tak. Tahle hra má docela špatný algoritmus. Sakra. Jo, teď to mě udělá dobře. Tak. Bum. Bum. A teď naposledy. Bum. Ne. No jež. Proč jsem to spustil znovu? To se můžu zeptat. Jednou. Po druhý. Po třetí. No, super. Dokončili jsme level 59. Bonus level, super. Já bych to neschoval.
Teď se dá do prostřed. Tady ještě bude víc výbušný. Tak já už. Tak super. Tak next. Play. Tak, musíme zachránit tady tu. Tak, bom. Je na zdar kamo. Tak a teď bum. Pěkně se tam proletěl. Tak a jdeme bum. Bum. Nebude to stop. Co to bude teda si? Jajks. Tak já musím znovu. A já vím, jak to udělat. Jo, tak a teď tady tím. Tak, musím prostě tady to jít. Pak je. Tam dál. Continue. Tap to continue. A ne, já nechci getnout. Tak. A jdeme play. Tak. A je po něm. Tak. Ten důvod tady po druhý. No nic, lidi, tohle asi bude pro dnešní video všecko. Dejte like, odběr a čau čau.